Abychom si písemné sčítání do tisíce procvičili, spočítáme si několik příkladů. 137 plus 652. Počítáme ze spoda. 2 a 7 rovná se 9, 5 a 3 rovná se 8. 8, 6 a 1 rovná se 7. Tento příklad byl úplně bez problému. Jiný. 568 plus 115. Podtrhneme, počítáme. 5 a 8 rovná se 13. Trojku napíšeme, jedničku připočteme k dalšímu řádu. 1 a 1 jsou 2 a 6 je 8. Osm. Osmičku napíšeme, nic nebudeme připočítávat. 1 a 5 je 6. Další příklad 144 plus 469. 9 a 4 rovná se 13, 3 napíšu, jedničku připočtu, 1 a 6 je 7 a 4 je 11, takže znova musím připočítávat, čili jedničku napíšu, jedničku připočtu, 1 a 4 rovná se 5 a 1 je 6, 6 je 13. Poslední příklad, který si ukážeme, 191 plus 809. 9 a 1 je 10, 0 napíšu, jedničku připočtu. 1 a 0 je 1 a 9 je zase 10, 0 napíšu, jedničku připočtu. počtu. 1 a 8 je 9 a 1 je 10, 0 napíšu, teď už nebudu připočítávat, nemám k čemu, takže tu jedničku napíši dopředu do a je to 1000. Propočítali jsme si několik příkladů na písemné sčítání do tisíce.